že už nějakou dobu si spolu s Aničkou předáváme intenzivním způsobem lásku. Musíte udržovat takový napětí, takovou intenzitu. Já vím, že mi je 22, ale prostě schovávat se, jo, děsit se, to je u mě na denní bázi. Je 22.00 nebo kolik a furt není doma. Takže na ní uděláme prank. Já jsem to vymyslel jako genius. Ona přijde z těch dveří. Tam je puštěná televize, ale já budu tady. Až přijde, tak udělám... Sakra, hoši, napsala mi. A hoščice. Napsala mi. Přijdeš mi pomoct dolů, mám ty žele a pití. Mimochodem, pokud by vás zajímalo, nějaká konverzace mezi náma dvěma o tom, jak to mezi sebou máme, různě jako si to rozebrat a popovídat si. Potom tak mi do komentářů dejte vědět, jestli to chcete, jestli vás to zajímá, nebo ne. Co mám dělat? Musím vymyslet nějakou efektivní výmluvu. Třeba... Lásko, nejdřív pojď nahoru. Genius. Já to tady musím nějak zamaskovat, protože ona je lasice, ona to všechno vidí, ona ví, s kým chodí. To si nečekala, co? Nádherná moje. Ahoj, lásko. To je prank. No, lepší, kde jsi pomohl. Ne. To byl... Tak to byl prank. Super. Byl to prank? Skvělý. Dobrý den. Vítáme vás u Masterchefa. Vařím oběd pro svoji přítelkyni. Myslím si, že každý klub by se měl umět naučit vařit. A pro svoji přítelkyni a svýho kamaráda kameramana. Natoč to, jak to spadá, slow motion. Dělej, házej. Netrefil, sakra, jsem se rozsadila. A o co že já, jo? Budeme hrát o to, že když se trefíš, tak děláš účest mě na slavíka, a když ne, tak já dělám tobě účest na slavíka. Ze stejný pozice jak já. Jsem házel. No, dobře. A netrefil jsem se. Já jsem chtěl. No tak budeš vypadat hezky. Ti udělám ostudu. Počkej! Dal všechno, tady jako. Jeden. Na tři vítězny, jo? Ty kráso. To je pochybuji. Tři vítězny. Počkej. Ani jsme to nemuseli. Hloupí! Věř mi. Nestresuj mě, pak to spadne. Paska, to nechci uklízet. Nebudeš. Prosím. Pasko, prosím! Tohle je nakřáplý. Ale jako by byl tam ten gris. Já to uklidím, lásko, neboj se nic! Mami. Nedívej se na to. Vajíčka jsou drahá. Nedívej se, já bych mi kupovala. Je tady vytřeno, lásko. Já se omlouvám. Kolik ti je? Halo? Nedu už pracuji. Tak. Máš uhýlit ty těstoviny. Bože. Šipka, to je prostě no. Ne. Buď seš prostě debil nebo ne. No. Tak jsem to chtěla. No. Já už ty vajíčka ne to jako. Ono to třeba, že s nima nemusíš žonglovat. Tak je dobrý nápad, díky. Všichni je lepší nápady než ty, bych ti chtěla říct. Uklidit auto, natáčet vlog, vařit. Hele, co? No, uklidím ty vajče. Jo? To je pohádaný. Já to cítím. Co je to tady? Tak to nedělo, ty ještě ale z toho masa to bylo. Tuhle tu rozsvičku si může každý dělat doma. Vede do toho baráku. To je taková trošku mohla být tělocvik rozsvička. Ale vega. Provočičí. Jo.
divák. Mikrofon řečí divák, je proč mi nepovolí? Šikovna! Dámy a pánové, tohle je závěr dnešního tréninku, poklidního večerního, kdy jsme si s Aničkou a s bráchou šli jenom tak zahajbat se, míru bylo mě a přichým za chvilku slibovaná čelač. Čelač spočívá v tom, že ty vemeš bráchu na začátku o mě a potom o Aničku a musíš ho odsunit s tím, jak se dostat až na záda. Sní trošku ošklivý, ale zároveň i krásný. No jo! Víš co? Já něco dělám, co děláš ty? Jste objevil jako Logan své dvojče pravý. No. To bylo neplánované, nebo plánované? To bylo neplánované. Jasně. Já jsem objevil stejnou fotku, jakou udělal on. Teď to vrátíme lidi společně. No, panečku. Mimochodem, tohle jsou kuchelský nápady. A jestli vy budete někdy chtít, tak já vás provedu kuchlí, kde jsem tady vyrůstal. Na jakou základní školu jsem tady chodil, umělecký díla, který jako většinou všechny organizoval Albert a tak, takže si někdy můžeme spolu udělat tour do chuchle. A to bych mohl tobě, lásko. Mohl bych si představit chuchli celou. Takže prosím vypadá to, když ten vystavečitel jiný dá na druhou stranu toho auta a táháte hadici přes auto. Hlavně takhle to přesně vypadá, když máte línýho přítele, ale jak na mě řve. Já tě neslyším! No tak si to klidně obejdi jako! Tady no to unikátní záběr k tomu, když vidíte Vláďu pracovat. Klíče, když jsem jedel do ruky, nemá ne. Ano, lásko. Kde jsou ty klíče? Kde jsou ty klíče? To nevím. Lásko, ty je máš. Lásko, nemá. Lásko, máš je. Nevím, já šáhnu do kapsy. Nemá, opravdu. Ale to jsou moje. Nevěřím. Tak kde máš ty druhý? Zlato, já jako přestaň dělat tady ty věci a musíme rychle najít ty klíče z druhé. Jupiho. Ty krásu, to je má. Jdeme. Počkej na mě. Mám dolů do komentářů, napište, připomínal jsem to na začátku videa. Jestli by vás zajímaly určitý témata, který bychom my mohli rozebrat, respektive názor holky a názor kluka, když se o tom máme dohromady, já vám dám takový malý tip, mohli by to být třeba Redflex ve vztahu, jak jsme se poznali my dva, hádky, nevěra, první sex, důvod rozchodu a takovýhle ty couple věci, myslím, že by to mohlo být prdel. A obecně názory společenský, u kterých si myslíte, že by se kluk mohl lišit svým názorem od holky a kdybychom se o tom pobavili. A byla by to prdel podle mě. Tak nám dejte vědět, mějte se hezky, díky, že jste dokoukali video a vidíme se brzo. Ahoj. Čau. A zbytek tam máš, brácho, to si vytříni sám z toho.